Dobrý podvečer. Já vás vítám na dnešní besedě o projevech současného antisemitismu v naší společnosti. Besedu bude moderovat pan Frankl, který měl včera tady přednášku. V rámci toho našeho přednáškového cyklu vás upozorním na sobotní přednášku pana profesora Kryla s názvem Rasismus a antisemitismus jako jevy antihumánní a nedemokratické, stejně jako dneska v 17 hodin. A potom poslední přednáška našeho festivalu bude v neděli paní Lucie Kubíková, obraz Žida nejen v moravské lidové písni. Tolik přednáškový cyklus. V rámci dnešního programu bych vám ještě rád doporučil koncert ansámblu Barok, který proběhne v půl osmé v kapli Božího těla. Vřele doporučuju. Předávám slovo panu Frankovi, který představí jeho hosty. Dobrý večer, dámy a pánové. Já předně velmi děkuji, že můžeme v rámci Festivalu židovské kultury tady mít tuto dnešní diskuzi na téma, které je podle mého názoru poměrně důležité a zajímavé. A dnešní hosté se sešli, a to musím zmínit, kvůli projektu, vzdělávacímu projektu Naši nebo cizí, což je projekt Židovského muzea Institutu Terezínské iniciativy, a my si opravdu nesmírně vážíme toho, že můžeme spolupracovat s našimi olomouckými partnery. Ještě než začneme s diskuzí samotnou, tak je mojí velmi milou povinností představit naše dnešní hosty. Po mé pravici sedí Gabriela Jirásková, která studovala v Praze a v Izraeli politologii, mezinárodní vztahy a další témata. V současnosti je zaměstnankyní Židovské obce v Praze a je spoluautorkou výroční zprávy o antisemitismu, zprávy, kterou každý rok Židovská obec vydává, zprávy, která je mimochodem veřejná. Po mé levici sedí Michal Mazel. Pan Mazel je advokát, ale dříve působil jako ředitel odboru bezpečnostní politiky ministerstva vnitra a potom v dalších funkcích ve státní správě, které nebudu vyjmenovávat. Kromě toho ale působil jako soudní znalec v oblasti extremismu. Možná jste také zaznamenali to, že od jisté doby již nepůsobí a kauzu, která s tím byla spojena. A úplně nejdál ode mě napravo sedí pan Štěpán Výborný, který je právník a politolog, působí na Masarykově univerzitě v Brně a specializuje se na otázky extremismu v právních a politologických souvislostech, zabývá se šířením extremistických názorů na internetu a témat jako svoboda slova a tak dále, tak dále. Já se jmenuji Michal Frankl, jsem historik a působím v Židovském muzeu v Praze. Já bych možná na začátek naší diskuze se zeptal úplně jednoduše, možná i trochu provokativně, víme, že antisemitismus není jedinou rasistickou ideologií, která tady působí, není to jediná hrozba a asi všichni víme, že třeba propaganda i násilí vůči Romům může být nebezpečnější. Tak já jsem se chtěl našich hostů zeptat, jestli antisemitismus v současnosti v Čechách opravdu takovou hrozbou, případně jakou hrozbou, jestli je možné cítit jeho nárůst, jestli je možné ho nějak kvantifikovat. A asi bych napřed poprosil dámu. Dobrý večer. Tak k otázce Michala Frankla. Já si myslím, že antisemitismus v České republice možná není tak viditelný fenomén jako jiné fenomény nebo jiné projevy nenávisti vůči dalším menšinám. A můžeme určitě říct, že v kontextu evropském nebo v kontextu světovém je Česká republika opravdu takovým zázračným ostrůvkem, kde ten antisemitismus se neprojevuje zdaleka tak silně jako jinde. Když srovnáme i čísla antisemitských incidentů za poslední léta, tak opravdu ten rozdíl je velmi výrazný. Nedochází u nás téměř vůbec k nějakým fyzickým antisemitským incidentům. Většina těch projevů se týká jakoby verbálních projevů antisemitismu.
což se nedá říct třeba o dalších zemí, zejména západní Evropy, Francie, Německo, Velká Británie. Tam ta čísla jsou daleko vyšší a ta situace je daleko horší, řekla bych. Nicméně si myslím, že bychom neměli od sebe oddělovat vlastně projevy nenávisti vůči jednotlivým menšinám. Takže si myslím, že pokud se bavíme o situaci, o projevech antisemitismu v České republice, tak bychom určitě měli mluvit i o projevech nenávisti vůči Romům, o projevech nenávisti vůči muslimům, o projevech nenávisti vůči dalším prostě skupinám a menšinám. Myslím si, že to, že se v České republice antisemitismus neprojevuje nějak veřejně, výrazně, je do jisté míry i důsledkem jakýsi společenské situace, která je asi pravděpodobně důsledkem nějakého historického vývoje a toho, že v České republice ten antisemitismus je do určité míry tabuizován a prostě nenosí se u nás být jako otevřeně antisemitský. Je to do jisté míry prostě společensky nepřijatelné. A zejména třeba lidé v nějakých veřejných funkcích si to nemůžou dovolit a pokud si to dovolí, tak jak se ukázalo i v minulých letech, tak se zvedne nějaká vlna jakoby společenského odporu vůči tomu, což se třeba nedá říct o sousedních zemích, jako je třeba Maďarsko, kde tohle to je naprosto přijatelné. Takže si myslím, že i ten problém toho, nebo ta situace je taková, jaká je i díky tomu, že antisemitismus je pro českou společnost pořád ještě částečně jakoby nepřijatelný fenomén. Pane Mazli. Tak souhlasím s tím, že je u nás antisemitismus spíš latentní. Osobně si teda myslím, že se v poslední době něco děje na té antisemitské scéně, že se nějakým způsobem mění. Nechci teda být nějakým jako falešným prorokem, ale myslím si, že se trochu začínají tím na ten antisemitismus specializovat i proudy v politice, které to dosud úplně nedělali nebo se neodvažovali to dělat. Takže teď, když u nás bude asi zřejmě docházet k takovému přeskupení jakoby i na té demokratické pravici, ne nutně na úplně té nejkrajnější, spojené s neonacisty a tak dál, tak si myslím, že se tam odehraje trochu i takový jako souboj o to, jak ta nová naše konzervativní pravice bude vypadat. A když se podíváte na internet, na některé portály, jak tam vidíte, už úplně vážně míněné diskuze o tom, kdo je to správný konzervativec, přičemž se tam začíná mluvit o tom, že správný konzervativec český by přece měl ze všeho nejradši mít Putina a jako politiky tohoto typu. No a s tím potom jde někdy ruku v ruce i stále méně právě latentní ten antisemitismus, stále otevřenější. A asi stojí za to říct, že teda budeme-li se na ty věci dívat v nějakém mezinárodním kontextu, takže je docela dobře možné, že takový antisemitismus může být i uměle vyvolávaný, že může být jakoby podporovaný třeba i finančně prostě ze strany různých třeba i států nebo zájmových skupin, které mají na něm zájem, protože přece jenom žijeme ve světě, kde prostě zájmy pořád hrají nějakou roli a tak může mít i někdo zájem na tom, aby ten antisemitismus rozpoutával úmyslně, aby z toho potom třeba vytloukal nějaký politický kapitál v rámci mezinárodně politické, myslím, v rámci nějakých mezinárodně politických ambicí. Já se zeptám ještě pana Hlíbu. Tak já bych se možná ještě posunul zase ještě o kousek dál v rámci té krajní pravice, pokud kolega teď mluvil o těch ultrakonzervativních proudech, které mnohdy jsou řazeny do toho národního nebo nacionalistického směru krajní pravice, tak naprosto s ním musím souhlasit, to má pravdu a pokud si podíváme na to neonacistické spektrum, tak tam antisemitismus je, byl a určitě bude i tématem, který byť třeba někdy není úplně zdůrazňován, protože tak, jak říkala kolegyně, i ta krajní pravice se snaží působit, nebo ty neonacisté se snaží působit lépe v té společnosti a už vědí, že pokud by měli někde veřejně hlásat, že bychom měli oživit norimberské zákony, že bychom měli tady vyhlazovat židy, tak jednak se samozřejmě vystaví nějaké trestní represi, ale také se vystaví tomu, že ta společnost naprosto odmítne.
proto to také oni ne vždy dávají takto najevo, ale pak na nějakých uzavřenějších fórech nebo případně v nějakých facebookových skupinách, tak tam ten antisemitismus je naprosto otevřený a silný, včetně přímých výzek k likvidaci židovského obyvatelstva. Já se možná zeptám, protože my se teď bavíme o poměrně, řekněme, buď extremistických hnutích, nebo o skupinách, které jsou přece jenom mimo to hlavní jádro české politiky. A dalo by se asi říci, že až na naprosté výjimky, tak platí, že v české politice, snad s výjimkou republikánů v 90. letech, takže ty hlavní politické strany se drží stranou od antisemitismu, ne vždycky to platí od protiromského rasismu. Já se zeptám, jestli si myslíte, že za nějakých podmínek, že existuje možnost, že antisemitská ideologie se dostane do toho politického mainstreamu, jestli vidíte takové třeba hypotetické riziko? Já si to třeba myslím, řekl bych to na příkladu senátora, který myslím v parlamentu je pořád, byl tam zvolený za Komunistickou stranu Čech a Moravy, potom se vlastně z komunisty jakoby rozešel, stal se členem lokální, regionální vlastně strany v uvozovkách, která se jmenuje Severočeši.cz. Ten je známý jako poměrně radikální, takový jakoby běc protiromský, ale už se také v jednom ze svých senátorských vystoupení odhodlal k tomu, že začal jakýmsi takovým neúplně jasným způsobem mluvit o protokolech sionských mudrců a doporučovat to jako zajímavou literaturu. Takže si myslím, že jsou to spojité nádoby, že zkrátka všechno je to o takové skupinové nenávisti a o vyvolávání takové jakoby toho pocitu všeobecného spiknutí, kdy jakoby teda ti Romové mají pozici těch, kteří jsou vlastně těmi, kdo působí ty drobné problémy, ale zatím vším někde nahoře stojí nějací ti neviditelní Židé, kteří za to takovým nějakým celým způsobem můžou a vlastně to řídí. Asi bych k tomu neměl co dodat, snad pouze to, že bych toto riziko možná viděl na menší úrovni, že přece jenom si myslím, že u nás ta politická scéna je obecně více příznivá, řekněme, i ke státu Izrael či jeho politice. Viděli jsme to v minulosti, řekněme, že Česká republika a stát Izrael vždycky měli, jakoby, řekněme, nadstandardní vztahy, když to srovnáme v rámci regionu střední Evropy nebo celé Evropy. Takže já bych asi věřil tomu, že samozřejmě byť se můžou vyskytnout takto spíše jedinci, kteří budou tuto retoriku využívat, takže by se nějaká například zavedená i politická strana, byť ne otevřeně, ale ve skrytosti začala hlásit nebo začala využívat ty antisemitské prvky, tak toho já bych se neobával. No, já bych se toho taky asi neobávala reálně, ale dokážu si představit, že by se ten antisemitismus dostal více do popředí v případě, že by se do více k moci jakoby dostala taková politická strana, která je extremistická nebo má blíže k tomu pravicovému nebo levicovému extremismu, což znamená v tuhle chvíli Dělnická strana sociální spravedlnosti, což si nemyslím, že je reálný scénář. Případně možná i Komunistická strana Čech a Moravy. Nakolik myslíte třeba, že se antisemitismus může šířit ve spojitosti s tou tolik proklamovanou a možná přeháněnou krizí Evropské unie, protože Evropská unie je nějak spojena s pamětí druhé světové války, má to něco dočinění s tím, že se nemá ta válka opakovat, nemá se opakovat ani holokost. Tak co se vlastně souvisí nějaké to případné oslabování evropské myšlenky a vzestup antisemitismu? Já myslím až sekundárně, že primárně je něčím oslabována ta Evropská unie, především tou finanční krizí, a ta by samozřejmě mohla pomoci tomu vzedmutí antisemitismu. Nějakou přímou souvislost mezi tím, pokud by mělo docházet k nějakému rozbití té současné evropské myšlenky a vzrůstem antisemitismu, tam bych tu vzájemnou korelaci asi neviděl. Ale sekundárně samozřejmě ano, tím, že dochází z nějakých důvodů k rozbíjení Evropy, především těch ekonomických v současnosti, tak tam už ten antisemitismus se může velmi zjevně projevit, dle mého názoru. Ti, co mě to slyšeli říkat před pár hodinami, tak odpustí, ale to teda ještě zopakuju. Já si myslím, že v souvislosti
s tou v uvozovkách finanční krizi Evropské unie samozřejmě může někdo začít argumentovat tak, že za všechny problémy můžou ti bankéři, finančníci, pak už stačí vlastně si k tomu bankéři a finančníci přidat jenom židovští bankéři a finančníci a je zase prostě o důvod víc k nějakému vzestupu toho antisemitismu. To souvisí asi i s tím, co jsme si tady vlastně už naznačili, že skutečně to nemusí nutně přijít z té krajní pravice. Za určité i mezinárodně politické situace to velmi krásně může skutečně přijít jakoby i z toho leva, kde to teda bude provázeno trochu jinou rétorikou. Nebude se mluvit vlastně o židech, ale bude se mluvit o sionismu a o těch velkokapitalistech a tak dál, ale nicméně ty důsledky toho budou vlastně stejné. A tím možná nahráváte, abych se zeptal na jednu z věcí, která je tady velkým písmem na mém seznamu, a to je, dneska se hodně mluví o novém antisemitismu. Co to je nový antisemitismus? To bylo asi pro Gabrielu. Tak já taky teda zopakuju to, co to, co už jsem říkala před pár hodinami v mém příspěvku. Nový antisemitismus je fenomén, který se u nás objevuje čím dál častěji, řekla bych, a je to v podstatě taková kritika Izraele, která už se nedá považovat za legitimní kritiku státu nebo státní politiky, ale už se považuje za antisemitismus. Je velmi složité stanovit, kde leží ta hranice mezi nějakou legitimní kritikou státu a kde už začíná jakoby antisemitismus, kde už je, to řekla bych, jako přes čáru. Existuje na to takzvaný 3D test, který vymyslel Natan Šaranský, bývalý starosta Jeruzaléma, v dnešní době prezident židovské agentury. A ten říká, že ta kritika politiky státu Izraeli je nepřípustná, pokud splňuje aspoň jedno z takzvaných 3D. První to D je delegitimizace, což znamená popírání práva státu Izraeli na existenci. Druhé D je takzvaný dvojí standard, což znamená takové posuzování politiky státu Izrael v mezinárodním kontextu, které vlastně není nárokováno na ostatní státy v tom mezinárodním společenství. To znamená, že ta kritika nebo ta politika státu, na tu politiku státu Izrael je nahlíženo jinou optikou než na politiky jiných států a je kritizována za něco, co je přehlíženo v rámci kritiky jiných států. A poslední D je demonizace, která v sobě nese jakoby přirovnávání politiky státu Izrael k třetí říši, k politice nacistického Německa. A pokud je jedno z těchto tří D v těch výrocích nebo v projevech splněno, znamená to, že už je prostě překročená hranice legitimní kritiky státu a jedná se o antisemitismus. A tenhle ten fenomén se objevuje velmi často u nás, jak u levicových trochu míň, ale i hodně i u pravicových extremistů ve světě, hlavně u levicových extremistů. Já nevím, jestli ještě Štěpán k tomu něco. Asi necítím potřebu, myslím, že to bylo vše říkající. Já bych se možná zeptal s ohledem na české prostředí, protože někteří si možná pamatují ještě takzvanou antisionistickou propagandu z doby komunistické, která konec konců byla také levicová, a ať už to je z doby Slánského procesu, nebo třeba potom z doby normalizace, kde to je propaganda vedená opravdu představou o světovém židovském spiknutí. A mě by zajímalo, jestli si myslíte, že když dneska se šíří takovéhle představy v Čechách, v českém prostředí, že tam je nějaká návaznost na tuhle tu antisionistickou, čili antisemickou propagandu z doby před pádem komunismu. Já si myslím, že určitě tam ta návaznost může být, protože když v uvozovkách máme 40 let něco vtěpováno do hlavy, tak vám tam přece něco zůstane. A například zvláště u té střední generace, která v této výchově vyrůstala, tak samozřejmě tam mohou tyto myšlenky poté nalézt odezvu, protože si vlastně vzpomenou na tu svoji výuku v rámci školy a vlastně byť si například řeknou, jasně, bylo to zkreslené, nebylo to všechno pravda, ale něco na tom pravdy bylo, tak přece to nemůžeme úplně odmítat a řekněme, že ten červíček už tam je někde zasetý a tak to může nadále podporovat. Jinak pokud se podíváme nyní, řekněme, na ty ortodoxní komunistické proudy v rámci české politické scény, kdy ani nechci příliš hovořit o KSČM v její současné podobě, tak tam
ty antisemitské trendy také vidíme. Já si taky myslím, že tam je historická návaznost. Řekl bych, že to je asi od každého něco. Jednak, že tam je historická návaznost, to znamená, že se nějakým způsobem se recyklují ty vzorce uvažování o světě, které jsou prostě tady v tomto prostoru přítomné už prostě nemyslím si, že jenom po dobu komunismu, ale vlastně předtím dlouhé období, ono konec konců ta poslední fáze vlastně demokracie nebo samostatného českého státu před protektorátem byla taky velice těžce poznamenaná antisemitismem. A to teď nemyslím jenom tu druhou republiku, ale fakt takový ten konec těch 30. let, když si přečtete publikace z té doby, tak vidíte, jak to je tam hodně silné. A na naše poměry takové úplně pro naše oči takové i jako nepředstavitelné, že to takhle mohlo být. No a tak to je jedna rovina, kdy teda je na co navazovat, a druhá si myslím, že skutečně je určitý ten import, to znamená, je určitý zájem na šíření protižidovských nálad i jako protiizraelských nálad, že Izrael je taky jakoby mocnost, že jo, tak je samozřejmě, mají některé státy zase zájem na tom proti němu útočit, no tak samozřejmě to jde ruku v ruce. Já si třeba vzpomínám, v roce 91 vycházel týdeník Politika, který byl teda tvrdě protižidovský, a u něho si myslím, že tehdy bylo i prokazatelné, že vlastně jeho tvůrci takže jsou normálně sponzorovaní velvyslanectvíma některých států, jako třeba byl Irák nebo podobně tehdejší, takže ta vždycky je to potřeba vidět, že je to jednak něco, co tady u nás má nějaké tradice, a jednak je to něco, co se dá dobře podporovat i zvenčí. Já bych se možná rovnou chytil tohoto bodu a zeptal se i našich ostatních hostí, nakolik je současný český antisemitismus něco domácího a nakolik je to něco, řekněme, středoevropského, co je založeno třeba na spolupráci s německými neonacisty, což je velmi častý fenomén, a nakolik vyplývá přímo jako z takové té globální, z té globální situace a z rozporů, které se týkají Izraele a tak dále, a tak dále. No, já bych řekla, že je to od každého trochu, že částečně určitě existuje nějaká historická kontinuita, protože antisemitismus tady byl prostě vždycky. Myslím si ale, že částečně určitě toho, kdo v dnešní době je nebo vyznává ty antisemitské myšlenky, ovlivňuje to, co se děje kolem, a to, co je vlastně importováno ze zahraničí. Myslím si, že ty hlavní proudy nebo to, odkud přicházejí ty antisemitské myšlenky, jsou zejména jakoby západní Evropa. Odkud přichází hodně ten levicový antisemitismus, nebo takové ty akce, bojkot izraelských výrobků, BDS a tyhle ty vlastně levicové jakoby fenomény, dejme tomu. A to je jedna věc. Druhá věc je určitě samotná jakoby reakce, přímé ovlivnění tím Blízkým východem a konfliktem na Blízkém východě, přímá reakce jakoby české společnosti na to, co se děje na Blízkém východě, což může taky jakoby vzbuzovat určitou vlnu antisemitismu. No a potom určitě další věc, to přímé spojení jakoby těch organizačních struktur, ne v tom smyslu, že by přímo něco vyvolávalo antisemitismus, ale spíš nějaká organizační struktura, například pravicových extremistů, islamistů, kteří prostě sdílí nějakou ideologii, a je to jedno, kde jsou. Je to prostě jedno, jestli jsou, nebo ovlivňují se vzájemně, jsou v Německu, tak to co budou tam hlásat, si můžou při nějaké užší spolupráci samozřejmě předat s českými pravicovými extremisty. To, co budou říkat islamisti ve Vídni, se může prostě velmi snadno přenést mezi české islamisty a tak dál. Já bych na to možná úplně navázal, protože si mě to hodí, ta poslední věta, která zazněla, že skutečně ta internacionalizace toho krajně pravicového hnutí dosahuje velmi vysoké míry v současné době. Není vůbec problém de facto, aby především díky internetu ti jednotliví aktivisté z různých zemí byli v kontaktu, mohli od sebe přebírat propagační materiály, takže de facto i ten český krajně pravicový extremista
se stačí otevřít nějakou internetovou stránku německou, anglickou, čínou, uvidí tam nějaký leták, který se mu zalíbí, de facto si ho stáhne a velmi lehkou operací tam přepíše ten cizojazyčný text českým textem a má vlastně svůj vlastní leták pro tuto zemi. A ta internacionalizace se projeví v dalších směrech jako finanční podpora, pořádání různých solidárních akcí, například za vězněné aktivisty a tak podobně. Dalo by se možná ještě nějak více říct, s kterými zeměmi třeba čeští extrémisté nejvíce spolupracují? Je to Německo? Tak historicky to je určitě Německo, tam ta spolupráce je a byla na vysoké úrovni, obzvláště například ty příhraniční oblasti, které řekněme ti neonacisté nejtvrdší nadále nazývají Sudety a tvrdí, že by vlastně vůbec neměli patřit v České republice, pořád podporují tu myšlenku održení Sudet od České republiky, tak tam ta spolupráce je až na velmi vysoké a přátelské úrovni, že se stýkají ty jednotliví aktivisté, pořádají koncerty, ať již u nás nebo v Německu. Mimochodem poslední takový koncert, který byl před 3 týdny nebo 14 dny v Žadci, byl poté rozehnán policií nebo rozpuštěn policií právě z toho důvodu, že tam byla šířena nacistická i neonacistická symbolika, především, že se tam velmi otevřeně hajlovalo, pokud mám hovořit o tom konkrétním důvodu. Já bych ještě jako hodně důležitý zdroj myšlenek a i takových jako postupů praktických zmínil Rusko. Ruská neonacistická scéna se to moc jako tak obecně neví, že by byla nějak silná nebo významná, ale je. Jsou teda samozřejmě velmi silné i kontakty mezi našimi lidmi z té neonacistické scény a mezi lidmi z Ruska nebo z rusky mluvících zemí. A to si myslím, že je trend, který stojí za pozornost. Jo. Je třeba si prostě uvědomit, že takové ty představy, které jsme mohli třeba mít někdy před 15-20 lety, tak dneska je to prostě všechno už zase úplně jinak. Když jsme se tady zmiňovali o té internacionalizaci, tak třeba skutečně existují memoranda o spolupráci mezi, dejme tomu, českými a německými neonacisty. O něčem podobném jsem dokonce slyšel i mezi maďarskými a slovenskými, o tom, že tito jako lidé spolu jsou připraveni spolupracovat velmi úzce, pokládají teda svoje myšlenky jako za společnou věc a že mají společného nepřítele. A tím společným nepřítelem právě myslí takzvané světové židovstvo, jak oni tomu říkají. A potom ještě je třeba říct taky to, že současní čeští neonacisté, nebo alespoň teda někteří z nich, úplně otevřeně a jednoznačně říkají, že je třeba spolupracovat s organizacemi islamistickými, hlásí se prostě k téhleté spolupráci, zase s tou argumentací, že je tam ten společný nepřítel. My už jsme tady několikrát zmínili, a vlastně to taková niť, která se táhne skoro vším, co říkáme, že antisemitismus není nějaký izolovaný fenomén, ale jde dohromady s dalšími izmy, nenávistmi. A já bych se možná zeptal, aniž bych je jmenoval, jestli byste mohli jmenovat několik dalších fenoménů, které podle vás nejvíce úzce jdou dohromady v současnosti s antisemitismem. Tak já si myslím, že to je určitě ten zmiňovaný extremismus, islamismus, ale zmínila bych určitě i terorismus, protože ne vždycky si jakoby uvědomujeme, že častokrát motivací k těm teroristickým incidentům, které se stávají, naštěstí zatím ne u nás, ale všude jinde ve světě, je antisemitismus. To je velmi často ta motivace k teroristickému činu. A jakoby mně se zdá, že u nás velmi často se tyhle ty dva izmy od sebe oddělují, přestože neříkám, že ve všech případech, samozřejmě, že ne ve všech případech, ale velmi často, nebo v případě těch útoků na židovské cíle, to prostě je antisemitská motivace. Tak mě možná by nejprve napadlo to slovo antisionismus, protože ten podle mě skutečně se velmi s tím antisemitismem pojí a mnohdy velmi často skutečně, jako že to bylo řečeno, nastává, že ten antisionismus plynule přechází do antisemitismu a opačně samozřejmě.
Tak na mě už moc ismu nezbylo, tak já bych třeba řekl, že si myslím, že takový populismus jako metoda vlastně práce s voličem, kdy se mu jako předkládají jednoduché pravdy, ze kterých se vytváří potom nějaký ucelený systém a tak se jako potom s lidmi manipuluje, takže to je samozřejmě nástroj, který se dá velmi snadno zneužít i k protižidovské argumentaci. Já jsem už tady o tom se zmiňoval, tak myslím, není třeba nic doplňovat. A pravděpodobně bychom mohli hledat i korelaci k nenávisti, k demokracii nebo ke skupinám, jako jsou homosexuálové a tak dále a tak dále. Myslím, že bychom asi těchto těch korelací našli ještě více. Já bychom se dostali taky někdy k otázkám z publika, tak se možná posunu ještě, protože nebudeme celou dobu si klást otázky jenom navzájem, ale necháme vás taky za chvíli, tak bych se možná zeptal na jinou věc, a to je, jestli si myslíte, že stát dělá dost proti šíření antisemitismu? Proti šíření nebo proti jakoby v otázce potom reakce na to, tak? Ta otázka proti obojím. Tak mám začít. No, z mého pohledu, co se týče nějakých právních opatření a postupů vůči třeba pravicovým extremistům, kteří šíří myšlenky antisemitismu nebo myšlenky nacismu, neonacismu, z mého pohledu jsou ta opatření někdy až jakoby příliš striktní. To si jako dovolím říct, že si myslím, že prostě v některých chvílích nebo některé ty případy, to, jak jsou odůvodněné, se mi zdá, že prostě z mého pohledu nejsou vyvážené, a to z následujícího důvodu. Nemyslím si, že člověk, který je jakoby právně postižený nebo stíhaný za to, že propaguje nějakou totalitní nenávistnou ideologii tím, že nosí nějaký, dejme tomu, znak, je, myslím si, že v případě, že se rozhodneme takhle postupovat i vůči takovýmto projevům jakoby propagace nějakých ideologií, tak bychom tak měli postupovat vyváženě, to znamená vůči těmhle nenávistným ideologiím stejně. Takže si myslím, že ve chvíli, kdy prostě třeba například komunismus se, nebo znaky komunismu se u nás šíří v podstatě beztrestně, dejme tomu, je tohleto trochu jakoby pro mě, prostě připadá mi, že u nás existuje taková trošku nevyváženost v těch odpovědích jakoby na tyhle ty věci. Zároveň si myslím ještě, že jakoby z pohledu zaměstnance židovské obce v Praze a jakoby člena židovské komunity si myslím, že prostě to velmi striktní postupování vůči pravicovému extremismu a zároveň trošku jakoby přehlížení těch ostatních projevů prostě přispívá k tomu, že se tím krmí ty konspirační teorie. No, to je takový sekundární jev toho, že prostě se řekne, no koukněte se, zase si to židi zařídili, takže proti nám se prostě my propagujeme jako nenávistnou ideologii vůči židům, ale když ostatní postupují nějak jinak, tak se to nestíhá. Vidím, že Michal Mazel chce reagovat. Ne, tak já na to mám takové jako svoje oblíbené pořekadlo, které řeknu i dnes, že si myslím, jako, že český stát bojuje s antisemitismem zhruba stejně úspěšně, jako bojuje, dejme tomu, s korupcí nebo třeba s praním špinavých peněz nebo s daňovými úniky, že jako čas od času se třeba něco zadaří, pořád to vypadá tak jako něco se děje, ne vždy to tedy dopadne úplně jako dobře. Neviděl bych to jako nějak dramaticky odlišnou situaci od jakéhokoliv jiného vlastně protiprávního jednání. Myslím si, že to tak prostě postupně se instituce jako s těmi fenomény nějak buď to učí nebo naučí zacházet, tak je to různé kraj od kraje, lokalita od lokality. Já třeba tady k tomu tématu těch různých znaků a symbolů můžu i ze své vlastní zkušenosti říct, že si myslím, že to je jako
tak, že prostě určité věci se snadno nějakým způsobem v rámci toho trestního procesu dají udělat, tak se prostě jim třeba dává přednost, nebo dávala přednost, myslím si, že už je to zase trošku jinak. Některé věci jsou prostě těžší a tak se to třeba úplně těm, co to mají v popisu práce, buď to nedaří dělat, nebo to prostě nedopadá. Já třeba mám zkušenost, nebo mám takový postřeh, že třeba by bylo určitě daleko efektivnější postihovat fakt třeba šíření nenávisti v rámci různých takových těch debat, co jsou na internetu a tak dál, než nějaká jako nemoc srozumitelná trička. Na to může zase někdo říct, že v zásadě nechte to, jako, ať si každý říká, co chce. To si nemyslím, protože bych řekl, že u nás jsou zákony takový, že když někdo systematicky šíří prostě rasistickou nenávist, takže postižený být má. Je to jako, je to podle mě nedokončený, jako nedefinitivní stav, který teď v tuhle tu chvíli je, a myslím si, že v tom určitě spousta věcí ke zlepšování. Ale řekl bych, že už snad jako se pochopilo, že stíhat jenom nějakou symboliku a nejít po té příčině, že to je samozřejmě špatně. Já bych možná rovnou, než předám slovo panu Výbornému, tak bych tu otázku možná doplnil rovnou o velice důležitou věc, a to je, nakolik vůbec může demokracie omezovat svobodu slova proto, aby omezovala antisemitismus nebo rasismus. Jasně, jsem o tom chtěl také hovořit. Když se podívám já na tu protiextremistickou politiku, řekněme, která je teď tady aplikována, tak řekněme, že jedna její rovina je nějaká zákonná úprava, která je dle mého názoru naprosto jasná. Český zákonodárce jasně řekl, že bude postihovat projevy antisemitismu, rasismu či xenofobie. Zde bych žádné problémy neviděl. Je to v rámci toho celého konceptu takzvané bránící se demokracie, kdy ta demokracie se rozhodla, že sama sebe bude bránit, tak jak má právě zkušenost s těmi totalitními vlády ve 20. století, ať už v Německu v 30. letech, nebo případně ve střední a východní Evropě na konci let 40., kdy ty demokracie byly natolik slabé, že se nedokázaly ubránit těm svým protivníkům, kteří byli odhodláni tu demokracii zničit. To nyní už si ta demokracie, pokud se pohybujeme, takto obrazně řekla, že se zničit nenechá, a proto přijala tato jednotlivá opatření, ať už na, řekněme, úrovni ústavního práva, máme listinu základních práv a svobod, kde sice máme stanoveno, že každý má právo vyjadřovat své názory, ale také máme stanoveno, že nesmí tuto svobodu zneužívat právě například hlásání antisemitismu. Kde bych právě viděl částečně a možná největší mezery té současné protiextremistické politiky, tak je to v odůvodnění některých represivních opatření, kdy skutečně by se dle mého názoru mělo výrazněji zdůrazňovat, že my například toho nějakého extremistu nepostihujeme primárně proto, že je extremista, ale my postihujeme ho proto, že jsme se rozhodli, že budeme primárně chránit lidskou důstojnost, která si zasluhuje té největší ochrany, a protože on se tu lidskou důstojnost snaží pošlapávat, on tu lidskou důstojnost těch například menšin nerespektuje, tak proto on nemůže mít, řekněme, tu svobodu slova v tak širokém rámci zaručenou. No, já jenom, jako já samozřejmě souhlasím s konceptem bránící se demokracie, aby třeba nedošlo k nějakým věce, že s tím tím nesouhlasím. Určitě s tím souhlasím, ale myslím si, že by měla fungovat jakoby spravedlivě pro všechny ty projevy extremismu nebo všechny projevy nenávisti stejně. Tak to je určitě pravda, je to asi na dlouhou diskuzi, ale na druhou stranu, když se podíváme na násilné trestné činy z nenávisti, tak tam zdaleka přece převažují trestné činy spáchané příslušníky krajní pravice. Tak to... Byť samozřejmě to má zase souvislost, že se ani nesledují ty řekněme, trestné činy krajní levice, ale pokud se například podíváme ten ortodoxní komunismus, tak pořád zůstává ve verbální rovině, víceméně. Samozřejmě ta verbální rovina je naprosto silná, naprosto tam jsou naplněny ty znaky, především paragrafu 405 trestního zákoníku, popírání zločinu komunismu, případně jejich ospravedlňování. S ním souhlasím, že by asi také se to mělo aspoň částečně vyrovnat. Ale zase tady máme pak už nějakou judikaturu právě stojící se ke komunismu nebo rozhodnutí státních zástupců, kteří toto nejsou ochotni akceptovat. Ale to už se dostáváme do jiné roviny. Já ještě jenom poslední věc. Já rozhodně souhlasím s tím, že násilné trestné činy většinou přicházejí jakoby
od pravicového extremismu asi víc než od levicového. S tím naprosto souhlasím a to je úplně mimo diskuzi. Otázka je u těch verbálních projevů, jakoby nenávisti, a tím nemyslím třeba jenom komunismus, ale i třeba projevy nenávisti vůči Romům a tak dál, protože jakoby já cítím opravdu jakoby nevyváženost v tom, za co třeba jsou někteří pravicoví extremisté stíháni a to, co se jako objevuje ve veřejném prostoru, ve většinové společnosti, na internetu, v médiích a tak dále, jakoby vůči ostatním třeba menšinám. Jo. Tak tohle to rozumím tím, jakoby vyrovnáním toho té míry, toho citlivosti, jakoby té bránící se demokracie, že když už si stanoví demokracie určitou hranici, za kterou teda bude ty projevy považovat za nelegitimní, tak by měla ta hranice platit pro všechny. Ale zase, když mluvíte o té citlivosti demokracie, tak ona to přece takhle citlivě cítí, tím, že spíše postihne toho pravicové extremistu, protože přece cítí, že ten pravicový extremista nejenom, že toto říká, ale má k tomu ještě další ideologické myšlenky a že tam je, řekněme, to riziko, že by ty myšlenky mohly, řekněme, dát do nějakého reálného nebezpečí, mohlo by z něj být větší riziko pro tu demokracii, tak toto třeba ta demokracie vycítí. Abych tady navázal, tak možná i možný postih popíračů holokaustu souvisí s tím, že popírání holokaustu je vnímáno jako antisemická ideologie, která sice na jednu stranu odmítá, na druhou stranu propaguje genocidu a proto je její společenská nebezpečnost vysoká. Mně to dává možnost přejít vlastně k mé asi poslední otázce, než dáme prostor plénu. My jsme se ještě nebavili o popírání holokaustu a přitom je to jedna z nejrozšířenějších forem antisemitismu v současnosti. Já jsem možná zeptal Gabriely, jestli, protože vy monitorujete antisemitismus, jestli vnímáte nárůst popírání holokaustu, nebo jaký je trend, jaké jsou nejobvyklejší formy? Tak z toho, co my monitorujeme z veřejných zdrojů, tak já bych neřekla ani, že v posledních měsících bychom zaznamenali nějakou změnu. Popírání holokaustu je prostě tradičně velmi oblíbenou formou antisemitismu a monitorujeme ho pořád, monitorovali jsme ho před 10 lety, 5 lety, monitorujeme ho teďko. V současnosti, co bych k tomu chtěla říct, je, že ty popíračské články jsou velmi často přebírány prostě od zahraničních autorů a od těch zahraničních revizionistů, takže velmi málo z nich pochází originálně z českých zdrojů. Možná v tomhle tom nastává trošku změna, že v historii ještě před pár lety jsme občas zachytili článek, který byl původní, prostě český, popíračský. V dnešní době už se to stává opravdu málo kdy a vzniká spousta jakoby přeloženého materiálu. Myslím si, že to je i do jisté míry jakoby důsledek pro určité krize, té pravicové extremistické scény, která zejména se tomu popírání holokaustu věnuje. A za druhé, asi nedostatkem, nevím, asi tohleto hlavně, si myslím, že to zapříčinilo, prostě nedostatek času, invence, energie. Chcete komentovat? Já myslím, že to bylo... Taky myslím, že to komentář nezasluhuje. Snad pouze dodám to, že když mluvíme o popírání holokaustu, tak je asi třeba odlišit ty dvě kategorie, kdy skutečně jsou nějak cítí popírači holokaustu, kteří se to až snaží vědecky jakoby podpořit. Přicházejí sem s teoriema, podobně jako další konspirační teorie, například o 11. září, kdy vám se skutečně snaží ukázat, přece opravdu žádný koncentrát nemohl být, podívejte se, tady na to mám důkaz 1, 2, 3, 4, 5, 6, a pak ty popírači holokaustu, kteří o tom, řekněme, napíší nějaký pamflet, ale který se o nic neopírá, skutečně z toho poznat, že to je nějaká snůška myšlenek a lží a podobně, což samozřejmě ta první kategorie může být výrazně nebezpečnější. Ale to je naprostá pravda, že to jsou autoři pak ty zahraniční, jako David Irving a tak podobně. Já bych možná k tomu jenom dodal, že já jsem historik, nezabývám se přímo sledováním současného antisemitismu, ale já jsem měl velmi silný pocit, že popírání holokaustu opravdu raketově narostlo po druhé intifádě. To jsou ty situace, kdy vzniknul jeden web, na kterém můžete najít spoustu těchto přeložených popíračských textů, dokonce popírači někdy kolem roku 2002-2003 se snažili posílat tyto materiály do škol. Dokonce, jak víme,
od některých učitelů, tak i s jistým úspěchem. Takže myslím si, že to je zhruba od té doby. A je to vlastně i doba, kdy se už i v české společnosti hodně mluvilo o holokaustu, protože do roku třeba 95-97 holokaust nebyl velké téma. Já bych ale možná teďkon, jestli nemají kolegové žádný bezprostřední komentář, tak bych předal slovo a vidím už první ruku. Vyhne antisemitským myšlenkám. A pak tady byla změna ještě Francie. Na jedné straně jsou tam nějaké silnější antisemitské prvky, ale na druhé straně byl zvolen prezidentem Sarkozy, potomek maďarských židovských emigrantů. Takže tady k tomu bych chtěla vyjádřit. A k tomu finále té prezidentské volby. Kdo se hlásí? Co se týče té prezidentské volby, tak tam bych řekněme, asi bych odlišil nějaký veřejný prostor, kde si myslím, že to nebude téma, bude ta kampaň toho prosta. Samozřejmě něco jiného pak budou například ty krajně pravicové servery nebo diskuze, kde samozřejmě to už je nyní napadání některých těch kandidátů. De facto se dá říct všech, najdeme i skutečně hesla, že vlastně všichni kandidáti jsou spojení s Izraelem a jsou to vlastně vyslanci sionistů, kteří mají ovlivnit tuto zemi. Jako číslo jedna to je určitě Jan Fischer, číslo dvě Miloš Zeman, ten se taky nikdy netajil, řekněme, svými kladnými vztahy ke státu Izrael. Některé ty jeho výrazy, například na adresu Palestinců, se dá říct, až obletěli svět, že řekněme, byl až jedním z nejradikálnějších antipalestinských politiků. A to samý tak to hovoří o dalších kandidátech, o Janu Švejnarovi, to je, že je ekonom, také o něm hovořili jako vlastně o vyslanci Židů. Takže v tomto smyslu asi ta krajně pravicová scéna to bude vnímat. Ale neměl bych obavu, že se to projeví do veřejné kampaně. Kdo se uměl Francie? No, na tu vaši otázku já bych řekl, že se tomu asi úplně nevyhne. Myslím si, že to bude, že už to je teď, takže to bude, do jaké míry to zaplní úplně jako, já nevím, třeba nějaké plakatovací plochy nebo něco takového, to si neumím moc u nás představit, ale tak stejně jako si myslím, že musíme to fakt brát, takže tady se už strašně moc toho odehrává prostě na těch sociálních sítích, na internetu a tak dále, tam to jako už je a bude to tam, bude to čím dál tím víc. No je samozřejmě otázka, kdo potom v tom vámi zmiňovaném finále bude, že jo, to pak ještě taky na to může mít svůj vliv. No. Už jsme viděli. To je asi těžká otázka. Já bych k tomu možná řekl, zase spíš jako historik, že Francie má dlouhou tradici integrativního přístupu k cizincům, k imigrantům. Teď je to trošku zpochybněno, ale třeba to bylo vždycky vidět na mnohem otevřenějším principu občanství, to znamená, kdo se narodí ve Francii, je Francouz, má francouzské občanství, zatímco ve střední Evropě ty koncepty byly založeny spíše na tom, kdo jsou vaši rodiče a jakou měli národnost. Jo? Samozřejmě v praxi to bylo smíšené, takže si myslím, že to není pro Francii tak atypické, že by někdo, kdo má takový opravdu smíšený původ jako Sarkozy, mohl být prezidentem. Já možná ještě vlastně, teďko mě napadá ještě jedna věc, že vy jste vlastně jakoby dala do kontextu velkou míru antisemitismu a k tomu jakoby paradox prezident s antisemitským původem. Ale ono to vlastně není v rozporu až tak moc, protože ten antisemitismus, ta vlna antisemitismu, která se tam vzedmula už a teďko se teda valí neuvěřitelným způsobem, pochází z velké části, bohužel, té muslimské komunity tamní, která je obrovská a velmi početná. No a myslím si, že to právě souvisí s tím, co řekl Michal Frankl, že nevím to, ale možná, že velká část té muslimské komunity prostě nemá volební právo třeba vůbec. Jo, takže i tohle to může tam jakoby hrát roli, protože nemá občanství. Nevím. Když má volební právo, tak třeba nemá práci. Prosím. Já bych jenom změnil, tady pár slovo antisionismus, a chtěla protnout k tomu, že vlastně cokoliv se dá použít jako
formy pro takové lidi. A navíc antisemitismus, to jako bavíme se o českém antisemitismu, což je samozřejmě fenomén, já bych to osobně komentoval z mé zkušenosti tady mezi lidmi po celé republice, že ono to vyvěd je. To je takové podhoubí. A když je vhodná doba, tak se to prostě takto vykvete. Spíš takhle vykvete, že není něco obrovsky organizovaného, ale věk to je. Já třeba se zmíním, že jsme byli s přáteli na mnoha protináškovských demonstracích, třeba u Pusinagogy v Plzni nebo kdekoliv, různě. Byli jsme viděli, kde to robí naše fany proti demonstracům a tak dále. A někteří lidé, křesťané nebo nenáboženští lidé, prostě říkali, že je to správné stát proti Izraeli. Češi, no? Je správné stát proti Izraeli, to je Bůh Izrael za mnou. Takže já bych řekl, moje zkušenosti jsou, že lidé to prostě je. Stačí nějaký impuls a ono to vydá na tohle. I když to třeba není vyložený moc, jako obrovské skupiny, kdyby byly organizované, no takhle. Prostě lidé to je, to je moje zkušenost za poslední nějaký 16 roků. A velice šilá. Kromě ještě teda, když je chtěla zmínit, a ono, jako já bych ještě neodděloval jenom ten český antisemitismus, protože je vidět ten celkový dosah, protože víme, že třeba prezident Ahmadinejad, jako ten mluví otevřeně, ve Spojených národech dostane platformu, že mluví do mikrofonu, vyloženě o zlikvidování státu Izraele a takovéhle věci, protože to je po celém světě. Navíc politický kvartet, jestli teda, já jsem zjistil, že v Česku o tom většina neví, o politickém kvartetu. To ve světě je to úplně běžný termín. Politický kvartet to jsou Spojené národy, Evropská unie, Spojené státy a Rusko. A ti dali minulý podzim Izraeli ultimátum, aby podepsali mírovou dohodu v září letošním, no, s Palestincema. Nestalo se to, ale ta ultimáta prostě existují a je toho víc. A co se stane, když bude teďka Evropská unie vycívená, na všem pracují, že ekonomický krach přinese s jednou cenou méně členů Unii Evropskou. A ta je jako taková proti Izraelsku. Ti dávají ultimátum Izraeli a to potom bude Česká republika, když přijde vedle. Děkuji, to bylo hodně scénářů, některé trochu pesimistické. Já myslím, že i s tím kvartetem je to možná trochu komplikovanější. Ale to nebyly moc otázky, to byly spíš komentáře, já nevím, jestli někdo chcete komentovat? Já si myslím, jako, že bych mohla souhlasit s tím, že určitě existuje nějaký latentní antisemitismus. Otázka je, jestli ho můžeme nějakým způsobem vnímat, nějak ho měřit jindy než v těch chvílích, kdy vyplouvá na povrch, ale určitě věřím tomu, že něco jako latentní antisemitismus existuje. Mm-hmm. Já bych k tomu přidala také souhlas, protože v souvislosti s tou ekonomickou krizí už tady v České republice vyšlo několik článků v novinách a časopisech, které to definovaly jako přejaté ze západu, ty myšlenky, ale hovořily tam tyto články o tom, že ti bohatí bankéři v Americe a ty bohaté korporace, které stojí za vznikem ekonomické krize, jsou vedeny bohatými Židy, kteří mají touhu ovládnout planetu a zhromáždit majetek a použít ho určitým cíleným způsobem pro židovský národ. A tady vidím nebezpečí, že jestliže ta krize se bude dál vlnit a budou vznikat sociální nepokoje a problémy sociální, že by mohli lidé se toho chytit, vzít si toho obětního beránka a nějakým způsobem prostě se bouřit a mohlo by to dopadnout velmi tragicky. Toho se skutečně obává. Tam máte určitě pravdu, ale v jedné věci bych nesouhlasil, že tím obětním beránkem nebudou Židi, ale budou Romové, tak jak se tomu děje. Hovořili jsme o tom už v té první odpolední části, že to, o čem hovoříte, to je průvodním jevem každé krize. Najdeme si nějakého nepřítele, na kterého svedeme tu krizi a na kterém si budeme v uvozovkách vybírat naši zlost. To, že se nám nyní nedaří, tak to budeme reprodukovat nebo takhle prezentovat na někom jiném. A to se tady samozřejmě podle mě děje, ale neděje se to v rámci antisemitismu, ale v rámci rasismu, případně anticikánismu. A v tomto já si myslím, že
mrzně v uvozovkách, ale že Židé v České republice zdaleka nejsou v tak špatné pozici jako Romové v České republice. Já bych tomu ještě jako jenom dodala jednu věc. Já s tím souhlasím, co říkáte, a i souhlasím s tím, co říká kolega Výborný, ale myslím si, že tohle je pohled optika České republiky, že u nás v tuhle chvíli jako obětní beránek Romové, to určitě platí tato teze, ale myslím si, že určitě není vyloučena, že v tom celosvětovém nebo minimálně evropském kontextu může prostě to zvednout nějakou vlnu antisemitismu, nebo zvedá. Jo, to nechci nijak popírat. Já si myslím, že ano, že může nastat taková vlna prostě nenávisti vůči lidem, kteří v těch teoriích toho všeobjímajícího spiknutí jako za všechno můžou. Ono už to dneska vidíte, akorát je to takové hodně jako zamaskované, takže ta nenávist, která se tak jako občas těma tištěnýma médiama o internetu nemluvě, prostě line, tak je to nenávist vůči jakoby těm, co mají tu moc, jo, to znamená, co, buď jsou politici, anebo nějak rozhodujou, anebo jsou v médiích. A to je opravdu vždycky potom jako strašně snadný propojit jakoby s nějakou antisemitskou úvahou o tom, že to vlastně všechno jsou přece vlastně Židi, udělat nějaký seznam starodin, nebo co to teďka nedávno, kde si vyšlo se nějaká, jako nějaký seznam, že to jsou vlastně všechno jakoby viníci toho špatného. Takže já si myslím, že jako je samozřejmě pravda, že v drtivé veřejnosti, že většině jakoby lidí tady spíš převažují nahlas sdělované takové jakoby projevy nechuti vůči Romům a vůči těm lidem třeba, co jsou na tom nějak jako sociálně špatně, jaký jsou na verze, že jo, vůči bezdomovcům a tak dále. To je samozřejmě pravda, ale to si myslím, že jako se vzájemně nevylučuje s nárůstem, s prudkým nárůstem i fakt jako antisemitismu jako takového, už jako nemaskovaného nějakým tím antisionismem nebo tak podobně. Možná se může také stát třeba, že antisemitismus bude obrácen proti těm údajným strůjcům třeba multikulturalismu, imigrace a těch údajných hospodářských problémů. A třeba, nevím, jestli si vzpomenete, že před asi 10 lety byl skandál, který se týkal knihy pana bakaláře Tabu v sociálních vědách, která to byla prostě rasistická kniha, ve které sice neříkal, že třeba černoši a jiné rasy jsou méně cenné, ale trval na tom, že jsou jiní, a tak, jak to popisoval, z toho každému vyplývalo, že jsou jiní negativně. A ti strůjci té, a potom mluvil o těch, kteří tuto pravdu nám zatajují a kteří šíří myšlenky o tom, že ty rasy jsou stejné, a tam se objevovaly samý židovští věci a byl tam v podstatě ten antisemitismus, tam byl poměrně implicitní. Takže je možné, že jako ty dvě ideologie je možné velmi dobře kombinovat. Tak prosím. Takže pomlouvám za můj příspěvek. On se sem možná až tak nehodí, tak jako se sem nehodím já. Tady je sama mladá generace a já už jsem zdobí kamene. Nemohu souhlasit s tím, že podhoubí antisemitismu je v nás. Přijde na to, od které generace. V mé generaci žádné podhoubí antisemitismu není. Já jsem měla židovské spolužačky, já jsem s nimi chodila do gymnázia, v obecné škole měla. Na gymnáziu jsem měla židovské spolužačky. Maturovala jsem za protektorátu v roce 1943, takže jsem opravdu pamětnice. Já jsem vyspovídala moje děti, moje vnuky. Děti, ty jsou ta kolem. 55, 60, vnuky má od 24 do 34. Říkám jim, tak mládeži, co jste slyšeli ve škole o holokaustu? Mám skoro nic. Říkám, a co tedy víte o soužití Židů a Čechů, o vzájemném propojení a ovlivňování? No o tom jsme ve škole neslyšeli. Nejstarší vnuk, učitel na vysoké škole v Brně, mě řekl, babi, já o tom něco vím, ale jenom od tebe.
Tento vnuk mě přivezl před 14 dny Respekt, kde je velký článek, já se jí nespomenu na to jméno toho izraelského historika, který šéfuje muzeu v holokaustu ve Washingtonu. A nadpis toho článku, jestli jste ho četli, vy mladí, nevím, auditorium mlčí, napomí patrně vědí, o čem se jedná, ten nadpis byl, než odejdou poslední pamětníci. A vnuk mě to doveze, proto je ta mailová adresa, babi, napiš všechno, co víš, všechno, co znám, vykrádá. Já už jsem se také spojila někdy v květnu s Židovským muzeem v Brně, byli tady za u mě, Olomouci, rozhovor jsem s ní udělala. A do toho Washingtonu už to mám tak promyšlené, co tam napíši. A tam, jestli si uvědomujete, byla reakce na projev našeho pana prezidenta na tábor židovský, na koncentrační tábor, pardon, ne židovský. Romský, pro Romy. Na Lety, na Lety. A pár poznámek tam bylo k tomu a ten historik izraelský napsal a z toho by za chvíli mohlo být, že nepřizpůsobili Židé byli v Terezíně, takže by se to mohlo anulovat, jakože to nebyl koncentrační tábor. Co by na to, prosím? Chcete reagovat? Já možná napřed připomenu ten výrok Václava Klause, na který jsem reagoval, i když řekl, a už je to několik let, kdy to byla reakce na nátlak některých poslanců Evropského parlamentu, že v Letech by přece jenom měl stát nějaký důstojný památník pro oběti tamnějšího tábora a že přece jenom ten prasečák není jako úplně vhodný. S tím, že Václav Klaus reagoval velmi popuzeně a říkal dvě věci, a teď promiňte, že to nebudu reprodukovat přesně, jedna byla, že tak, jak to chápe, tak přece jenom ty Lety neodpovídají tomu, jak on si představuje koncentrační tábor. A používal pak příklady některých nacistických, jako Dachau, Buchenwald, nepamatuju si, které vyjmenoval. A co bylo ještě zajímavější, že potom k tomu přidal ještě to, že pokud tomu dobře rozumí, tak ti vězni v Letech umírali kvůli věcem, jako je nedostatek hygieny a takovéhle. Což musím se přiznat, že já samozřejmě nevím, co si myslel Václav Klaus, nemůžeme mu nic podsouvat, ale co vím, je, že když tohle z toho si přečte průměrný Čech, jestli to existuje, tak docela dobře si to hned spojí s údajným nedostatkem hygieny u romské menšiny a může to jako evokovat, může to navazovat na všechny ty předsudky, které jsou takhle rozšířené. Tak, nevím, jestli chcete ještě na něco... Tak já si myslím, že ten tábor v Letech a to, jak jsme se prostě za 20 něco let, jak se o tom dlouho diskutuje, aby se tam prostě udělala nějaká normální, srozumitelná, inteligentní prostě reakce na to, co se tam odehrávalo, takže asi něco symbolizuje. Netroufnu si tady teďka naformulovat všechno to, co si myslím, že to symbolizuje, ale myslím si, že jak se tak jako vždycky populárně říká, že by to stálo třeba moc peněz, tak v podstatě v každé z těch jenom letošních korupčních kauz úplně všech těch stran, co tady rozhodují o něčem, tak kdyby se vzala desetina z toho, co se tam ukradlo, tak by se tam dala postavit normální prostě připomínka těch událostí. Takže je to smutné, je to jako svým způsobem tragédie, že i jako lidi, kteří mají takovou jakoby moc, jako je třeba prezident, tohle to nepochopili, ale to samozřejmě pro, to je asi úkol už potom pro tu generaci těch vašich vnuků, by to pochopilo. Prosím. Jestli to nějaké ty protišidovské směry mají jako bezpamětlá,
určitě nemají to přímo ve stanovách, to bychom tam těžko hledali. Spíše bychom to hlavně nacházeli opravdu těch ortodoxnějších proudů a také řekněme ve skrytosti, že řekněme ten antisemitismus u té krajní levice má jinou podobu než u té krajní pravice, kde skutečně u té krajní pravice se jedná o ten rasový antisemitismus, to já jsem úplně nejsem jistý, že to u těch i ortodoxních komunistů má, řekněme, základ nějaké rase, že to spíše nemá základ nějakém tom velmi radikálním antisionismu, byť samozřejmě pak, který je spojený s antisemitismem. Nebudu se pouštět do toho tématu z pohledu nějakých mezinárodních vztahů, protože to vydá na dalších dva dny diskutování nebo nevím, asi nekončící diskuzi. Ale jenom bych o tom chtěla říct to, že zase zajímavé, že jakoby jak na tohleto mezinárodní dění reaguje ta česká extremistická scéna. Bere tuhletu zase znova bere jakoby tu situaci na mezinárodním poli nebo nějaký konflikt na mezinárodním poli a zpracovává ho tou svojí optikou tak, že podporuje prostě Irán a staví ho do pozice nějaké oběti, která spadla do spáru toho sionistického režimu. Zase trochu to jako odporuje, nebo víceméně to zcela odporuje tomu, co ta pravicově extremistická ideologie hlásá. Určitě by nehlásala podporu Peršanů, podporu Iránu, ale ve chvíli, kdy se jedná o označení toho společného nepřítele, tak vlastně ty pravicoví extremisté jsou ochotní tvrdit, že Irán je obětí mezinárodního spiknutí a že Izrael a Benjamin Netanyahu se schválně snaží vyvolat pocit toho, že je potřeba vyvolat válečný konflikt. Prosím. Nebo dva. Já se domnívám, že v poslední době, zvlášť v českém prostředí, a týká se to jiných zemí, Německa nebo Spojených států, je často určitá legitimní kritika Izraele po případě sionismu, která má za antisemitismus. Autoři, kteří, ať už za židovského původu nebo ne, jako je třeba Norma, Chomsky nebo Green, Gras, lidé, kteří jakýmkoliv způsobem čas kritizují Izrael, jsou v podstatě, řekněme, mediálním mainstreamem kritizování, jako Immanuel Bernstein, jako různým způsobem to antisemité nebo sedmi nábíjící svý židé. Když člověk vezme třeba určité představitele třeba židovských institutů v České republice, třeba ředitel Židovského muzea, tak si ho zvedal Pavla, kteří, řekněme, jejich podpora Izraele je více než zřejmá, třeba dokonce s nárokem na celé historické území Palestiny a podobně, tak kritika těchto lidí, těchto názorů bývá často nazývána antisemitismem, tak to je pro mě poněkud, řekněme nelegitimní, ale pak ještě jsem tím vyjádřil české scény. Já nevím, a jestli jste, já si nevzpomínám, jestli jste tady byl úplně na začátku, když jsme mluvili o tom novém antisemitismu a o tom, že vlastně tenhle ten fenomén kritiky Izraele a názorů na politiku státu Izrael se dá nějakým způsobem jakoby definovat, kde ta hranice je legitimní a kde už jde o antisemitismus. Jedna věc samozřejmě je nějaká teorie nějaký test nebo nějaká definice, po kterou my se řídíme. A druhá věc je ta, že se prostě o tom vedou diskuze a že prostě někdo je na tohleto téma jakoby citlivější a označí za antisemitu někoho, kdo prostě třeba z pohledu jiného člověka nebo viděnou optikou jiného člověka prostě antisemita není. Já sama osobně můžu říct, že prostě mně připadá optika 3D testu, o kterém jsem mluvila na začátku, jako
ospravedlnitelná a z mého pohledu jakoby správná. A určitě si nemyslím, ale že každá kritika politiky státu Izrael by měla být označována za antisemitismus. Určitě ne. A myslím si, že politika nebo kritika politiky státu Izrael je prostě žádoucí stejně tak jako kritika politiky kteréhokoliv jiného státu. Pokud nepřekračuje tu hranici. Já bych to možná ještě dodal, že jistě, že ten fenomén, o kterém mluvíte, existuje, i když asi není tak jednoduchý a tak vyhraněný, jak ho popisujete. I mně jako vědci by bylo bližší, kdyby se s termínem antisemitismus někdy zacházelo opatrněji. Chápu, tak jak říkala Gabriela, že je to pro mnohé emocionální záležitost a i viděno historicky, a teď nejde o to, jestli to s tím souhlasím nebo to ospravedlňuji, a že lidé jsou citliví na útoky na Židy, útoky na Izrael. A je také pravda, že někdy najít tu hranici mezi tím, co je ještě legitimní kritika, co už není, není vůbec snadné, protože to závisí na vašich vlastních názorech. Ale to, co jsem chtěl opravdu k tomu dodat, je problém je, že ty názory na Izrael jsou strašně polarizované v tom světě, ve kterém žijeme. A že to není jenom tak, že tady existuje nějaká pravice, která kritizuje jakoukoliv levici, ale že hodně z té kritiky Izraele je strašně ideologické. Ti lidé stojí hodně nalevo, jsou s tím spojovány další názory. Já to neoznačuji a priori jako antisemitismus, ale určitě je to problematický fenomén a vyvolává jakoby zrcadlový efekt. Jo? Takže já jsem osobně jsem tady z tohohle rozpolcení, z takových těch kulturních válek, v podstatě amerických, v jádru amerických kulturních válek, tak jsem z toho velmi nešťastný, protože si myslím, že to dělá jakoukoliv konstruktivní diskuzi třeba o politice Izraele velmi obtížnou. Co to je po dlouhou dobu, jenom jestli to můžete... Co to říká, po dlouhou dobu to bylo tabu? Mě by zajímalo, co to, dokdy to bylo tabu? Tak já na to zkusím, jestli se nikdo z kolegů nežinak, já na to zkusím odpovědět, protože paměť holokaustu je věc, která mě dlouhodobě zajímá. Tady pán odkazoval mimo jiné na knihu Normana Finkelsteina The Holocaust Industry, nebo Průmysl holokaustu, ve které se v podstatě tvrdí, že to téma holokaustu je zneužíváno pro propagování nějakých etnických cílů a pro restituční účely, pro podporu Izraele a tak dále a tak dále. Není to názor ojedinělý. Vůbec je tady třeba celá jako docela široká skupina, kterou u nás v Čechách zastupuje hlavně Pavel Barša, která se domnívá, že paměť holokaustu už ani tak neslouží k šíření věcí, jako jsou lidská práva, ale k etnických konceptům nacionalismu a jejich zrak vždycky míří k Izraeli, i když mluví o paměti holokaustu někde jinde. Tak to podle mého názoru je. Já si myslím, že je to zase jenom důkaz té ideologizace těch diskuzí, protože
v nich zaniká skutečnost, že paměť historických událostí a stejně tak i takové jako dost obtížné události, jako je holokost, je pluralitní, mnohovrstevnatá. Jo, nikdo nepopírá, že ať už to jsou lidice, osvětím, nebo cokoliv jiného, když takovéhle opravdu silné historické události jsou využívány. Publicisty, politiky, že se jimi operuje, třeba v souvislosti s nějakým etnickým vědomím nebo s nějakými národními koncepty. V Čechách se manipulovalo s Bílou horou a tak dále a tak dále. Bylo by opravdu podivné, až téměř zázračné, kdyby holokost byl tady z tohohle využití a třeba jestli chcete zneužití historické paměti nějakým způsobem vyjmout. A mě překvapuje ten údiv, který lidé mají, že holokost je předmětem tady toho. Jo? To je něco, co je vlastně zvláštní. Proč jsou tak udiveni nad tématem holokostu a nejsou udiveni nad těmi ostatními věcmi? A co se týče tady těch knih, jako je Průmysl holokostu nebo Paměť a genocida Pavla Barši, problém je, že oni se zabývají fenomény, které existují, no, a které, já nesouhlasím s tím, jak třeba ty knihy jsou vybudovány, ale samozřejmě řada těch věcí tam jako jsou podněty k přemýšlení, ale jsou to věci, které mohou být marginální. Pavel Barša třeba vůbec nepopisuje, on se situuje jako historik na začátku své knihy, to znamená ten, kdo chce mluvit o faktech a nejenom používat paměť pro nějaký komunitní projekt, ale vůbec nereflektuje diskuze, které jsou v historiografii. Dneska se často mluví o tom, že v historiografii, zvláště židovské, se mluví o židech jako o obětech a tak dále a tak dále. Ale ve skutečnosti to je koncept, který se v židovské historiografii už před druhou světovou válkou diskutoval a odmítal a není víc kritických hlasů k tomu, než v historiografii v Izraeli. Jo? Takže to, co já chci říct, je jistě, že to jsou všechno legitimní témata, ale ta ideologická polarizace vede k tomu, že se o nich diskutuje, řekl bych, nekonstruktivně a neracionálně, jako kdyby ta diskuze byla skoro nemožná. Prosím. Psali to dva právníci, jeden australský a jeden americký, kteří měli přístup k tajným informacím. A velice vás to zasáhne, jako týká se druhé světové války a vůbec a to dneška, co se děje ve vládách proti lidu Izraeli a proti židům jako takhle, proti komunitám. Dodnes. Doporučuji, teda, toto je vakcina. Děkujeme. Velice všimná. Děkuji, já bych možná řekl, že existuje celá řada studií, která se snaží vypořádat s tím, jak západní demokracie reagovaly na pronásledování židů a na holokost, které se týkají uprchlické politiky. Bohužel tyhle studie neexistují v češtině. Já možná myslím si, že jsou důležitější knihy, než je tadle, ale prosím ještě. Já mám také knihu. Srdce vyzvodí. Je to jedna kniha od česko-izraelské spisovatelky a překladatelky paní Ruth Bondy, která napsala trilogii o Židech v Čechách a na Moravě a jako čtvrtou knihu napsala Potulné kořeny, které mám dokonce i s věnováním. A doporučila bych vám to, je to úplně úžasné čtení. A chodím ještě na gymnázium, kde jsem učila, tak občas na nějakou tu besedu. A ptala jsem se češtinářů, jestli toho využili ve výuce. Ani o tom nevěděli, že... Děkuji. Jestli ani neví, že existuje paní Bondyová. Děkujeme. Jako stará kantorka vidím podhoubí pro antisemitismus v znevýznamnosti.
nevzdělanosti mladší a mladé generace. Včetně, prosím, těch, co maturovali někdy v 70. letech. 40 let se muselo mlčet. Taky jsem se na tom podílela, taky jsem v tu dobu učila. Chtěli jsme přežít nějak, že? Naštěstí já jsem neučila ani historii, ani nic takového. Já měla biologii, geologii, mineralogii a to mi stačilo životu. Tam se nepolitizovalo. Ale židovské otázce, židovským osobnostem se vůbec neděluje žádný prostor ve škole. Děkuji. Já doufám samozřejmě, že se to zlepšuje. Asi se všichni shodneme, že jedna z cest, jak vzdělávat proti antisemitismu, je ukazovat skutečné soužití židů a nežidů a ty skutečné židy, kteří v českých zemích žili a byli třeba sousedy v Olomouci, v Prostějově nebo kdekoliv jinde. Teď máte poslední možnost na položit otázku, takže poslední otázka. Řekl, že s tím nesouvisí, že tehdejší premiér používal někdy nešťastné výrazy, to je samozřejmě způsob jeho komunikace, to asi nemá cenu tady nějak blíže komentovat. Ale co se týče té druhé části, tak samozřejmě s tím částečně souvisí a souvisí to spíš s tím, když si nějak, řekněme, personálně rozeberete příslušníka nebo sympatizanta krajní pravice, protože pro něj je armáda zrovna to, kde on se může de facto jako nejlépe profilovat. Protože je tam pěstován ten kult síly, on se tam dostane k nějakým zbraním, což také oni velmi často jakoby uctívají ten kult zbraně v uvozovkách, takže armáda je skutečně něco, co ono je láká. Takže vlastně mimochodem to právě bylo kolem toho roku 2008, kdy se to začalo toto vlastně možná i prvně nebo výrazně řešit, jestli náhodou v armádě nemáme nějaké extremisty a ukázalo se, že jich tam, že nějaké tam máme, ale že jich není opravdu málo. Jo. Ty čísla padly až někdy dosti strašidelná, protože nemám nějak oficiálně podpořeny, tak s nima tady nechci manipulovat. Ale to samozřejmě to se ukázalo jako velký problém. Mnohé věci s tím již byly udělané. Vojenská policie se nyní tou protiextremistickou činností také zabývá, tak si myslím, že i v rámci té armády se postupně dostáváme do lepších zíčků. Přičemž například tomu mohou pomáhat i ti extremisté, kteří, řekněme, nyní ještě více artikulují jakoby, tu kritiku zahraniční politiky České republiky. To, že máme například armádu v Afghánistánu, že máme nějaké jednotky na Balkáně. To řekněme, že ještě nebylo tak aktuálním tématem zhruba před těma 4-5 lety, což samozřejmě také mohlo pomáhat tomu, že do té armády mohli jít a mohli třeba jít do toho Afghánistánu, aniž by s tím měli nějaké vnitřní větší obtíže. Vážené dámy, vážení pánové, zdá se, že náš večer skončil, který jistě nebyl úplně veselý, protože to není téma veselé, tak skončil větou s lepšími zítřky a my v ně budeme doufat. Tady zazněly různé věci od nějakých varovných signálů přes umírněnější, přes nejrůznější souvislosti až po takovéto antisemitismus se nenosí, což říkala Gabriela úplně na začátku. A my budeme doufat, že se ani v době blízké, ani trochu vzdálenější nosit nezačne. Já vám děkuji a přeji vám hezký večer.